Co děláš? Natáčím. Nevím, jak chytne, dlouho nejel. Hlavně, aby tam bylo gaspolo nějaké, jo. Jako víno. Zase není brzdovka, ty vole, musím koupit. Tyhle, za 5 minut 12 přišly ty peníze, vole. Jsem na podlaze, ty vole. To ne, ty vole. A ještě to udělalo smyk, vole. No, to je na konci, na konci. Ty krávo! Brzdí jedno kolo, ty vole. To jsem si přinul, vole. Kdybych jel trochu více a něco jelo, jak jsme byli v tom, vole. Se modlil, aby jsme tam dojeli. A tuhle cestu asi natočím celou, ty vole, to za to stojí. Tam nahoře nám to chcípne, až tam mám stát. V kruhu a pár trak, ale. Spíš. Jsi ševelý, ty vole. Teď už, na Lukáše nebudu tlačit s prodejem ledničky, ale. Až si pro ní přijde, No, vlastně jo. Máš jít do jednou prachy, pojde. Tam jist neuvidíš, jo, ta hřbina, ne? Ty se zvednu až na 2, 2, 3. Oktávice, ty vole. Kurva. No zleva nic nejede naštěstí. Super, to mi nás rozmasakroval. To je za Ranskem, vole.
takovou baterku, než by to chytlo, vole. Nebo máš dobrou? Super, bo. To je původní. Vím si to, že jsem celou zimu s tím jezdil jenom z sídliště nádraží. A vždycky po týdnu jsem to tam startoval, vole. Ani jednou jsem ji nedobíl. Tak to je odsepl hlavy, ne? No. Ty baterku, úplně vymašlenou, jenom si ji musíš nabít, vole. To jsem dal z nabíječky, ale ani neosvítilo kontrolky, ty vole. A melouny, vole, torba Janika. Ale chýbl od Hanzálka. Jdeš k Čílovi, ne? Hm? Ten vstel. Tak by bylo dobyt tady, kdyby to chcíplo, vole. To by taky bylo ideální, no. Je dvě a full gas, vole. Kolik tady máš, vole? Dost. Ne, tak jenom tak víc. Já tady mám litr, vole. Jo, o 10 minut. 10 minut vrátím. Tam jste, jo.